Ahoj, vítám vás u nového podcastu Klasický Valtravý úder na dvojice Vlko a Práža, ahoj. Čauko. No a dneska jedem o Bayernu Mnichov, takže tady vítáme Vojtu aka Erika Daera, ahoj. Všechny zdravím, díky za pozvání, borci. No a Vlko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat, co se dneska lidi dozví v podcastu. Na Hero Hero se pozrieme na kauzu Palhyňa, kauzu defenzívneho záložníka, na budúcnosť De Ligta, o ktorej sa hodne veľa rozpráva. Pozrieme sa aj na nejaké kontrakty, keďže veľa hráčom teda vypršia, aj na nejaké zmeny vo vedení Bayernu Mníchov. Takže toto všetko máme teda na Hero, no a môžeme teda začať tou YouTube-ovou časťou, ktorá bude taká klasická, ohľadom toho, čo sa aktuálne deje, kde sa nachádza Bayern Mníchov a podobne. Takže môžeme začať rovno témou, ktorá taká býva tradičná, a to je aktuálne teda postavenie Bayernu Mníchov v tabulke. My to nahrávame teda v pondelok 22.1. No a k tomuto dňu máme tabulku nasledovnú. Bayern Mníchov 41 bodov, 7 bodov strata na prvý Leverkusen, s tým, že Bayern ešte má ale o zápas k dobru, čiže teoreticky to môžu byť iba 4 body. Každopádne už to nie je iba o jednom zápase, ale je to o viacerých zápasoch, ktoré Bayern musí vyhrať, a Bayern Leverkusen musí teda zaváhať vo viac ako jednom zápase, aby teda ich Bayern mohol preskočiť. Samozrejme, bude tam ešte ten zájomný zápas, ktorý samozrejme bude taktiež ešte mať dosť veľký vplyv na to poradie. Čo sa týka tej formy, tak tá nie je asi zrovna ideálna. Z posledných 5 zápasov Bayern vyhral iba 3 zápasy. Hovorím iba 3, pretože pre Bayern je to asi hodne málo. S tým, že tam vlastne najnovšia prehra proti Werderu Brémy 1-0 z víkendu. No a ak pôjdeme ešte pár kôl dozadu, tak máme tam aj výpras od Frankfurtu v podobe 5-1 výsledku, čiže to bol celkom taký, že nážes, ako sa hovorí, tam to ešte mohlo byť asi aj viacej ako 5-1, o tom nám určite ešte povie Vojta viacej. Tak Vojta, prvá otázka, ako si zatiaľ spokojný s tým, čo sa deje v Bundeslige, druhé miesto, 7 bodov strata, spokojnosť, nespokojnosť, ako to hodnotíš? Máme skoro, vlastne, máme, pre Bundesligu máme skoro už polovicu sezóny, môžeme povedať, hej, 18-17 kôl odohratých. Tak určitě já za sebe nemůžu říct, že jsem spokojený, jako jsme druhý. A každý fanoušek Bayernu samozřejmě musí být spokojený jedině s tím prvním místem, ale to samozřejmě teď trošičku si dělám srandu, protože my jsme na to první místo už trošičku jako zvyklí a rozjíčkaný jsme z něho, na rozdíl třeba od týmu z Premier League, takže si myslím, že tohle to nám může jenom prospět, ale kdyby šlo jenom o to, že jsme druhý a hrajeme nějakým způsobem dobře, tak bych asi jako neměl potřebu si stěžovat. Bohužel to není vůbec tenhle ten případ. Jako já spokojený nejsem už dejme tomu několik měsíců v kuse, protože ten výkon jako nejsou ideální, a i když jsme třeba měli několik výborných jako výsledků, které na papíře vypadaly jako velmi přesvědčivě, tak oni ty výkony sami o sobě, my asi i fanoušci Bayernu potvrdí, nejsou jako zdaleka ideální a přesvědčivý, s výjimkou samozřejmě některých zápasů. Co je zajímavý nebo co je super, tak je určitě ta atraktivita té ligy, kterou já se snažím furt jako propagovat a říkat mezi jako lidi, kteří nesledují Bundesligu, že jako ačkoliv ten Bayern vyhrává 10 let v řadě, tak to někdy jako dokáže být zajímavý, i když to nakonec teda vys minulý rok dopadne vždycky stejně, že vyhraje Bayern, tak letos teda mám zase o něco větší strach, že to tak nemusí být, protože ten Leverkusen mi připadá jako už až nějak podezřele všechno jim vychází, protože jsem nedávno koukal na nějaký zápas, kdy tlačili, ty bych kecal, co to bylo za tým. Bylo to dejme tomu 0-0 nebo dokonce 0-1. Ne, 0-0 podle mě, nevím, jak to bylo, 0-0. V závěr dával Palacios gól na 1-0, to byl asi ano, tento zápas. Tak, to bylo 0, ano. Oni vlastně odvolali, ten tým, proti kterému hráli, oni dali góla, ale pak jim ho odvolali, že neplatil, mám pocit, takhle to bylo. Nebo že měli mít penaltu a VAR zrušil, to je jedno. Každopádně samozřejmě Leverkusen to zvítězil jako v 94. minutě a mám pocit, že teď taky nějakým způsobem otočili ten zápas s Lipskem nebo s kým. Takže yes. Jako zatím to vypadá, že jsou neskuteční, že jsou najetí, a na jednu stranu, jak jsem říkal, pro tu ligu to je super, a byl Alonsovi a i tomu týmu samozřejmě, kde jsou dva Češi, to přeju. Bohužel jsem fanoušek Bayernu, takže to není pro mě úplně jednoduchý, no, a mám upřímně teď už, nevím, kdy jsme nahrávali naposledy, jak to vypadalo ta tabulka, ale teď nějak jako ten strach začíná mít čím dál tím víc, jako čím dál tím větší, a to nejenom kvůli tomu, jak ten Leverkusen hraje, ale hlavně kvůli tomu, jak na mě působí náš tým, což asi budeme rozebírat později, ale nemám z toho vůbec dobrý pocity. Luky, keď se pozrieme na tabulku,
Bayern stráca teda pomyselných 7 bodov. My hovoríme, že zápas dobrú z toho automatické 3 body, takže je to vlastne, sú to vlastne 4 bodíky. Uh-huh. Na rozdiety Leverkusen, ktorý teda ešte neprehral ako jediný tým v rámci Top 5 League s bilanciou teda 15 výhier a 3 remízy. Má toto nejakú výpovednú hodnotu, že Bayern je druhý, keď Leverkusen takto proste šlape? Lebo proste to je skoro až nechytateľné, dá sa povedať. Jo, jako Leverkusen je letos skvělej, samozřejmě pokud Bayern zvládne dohrávku 4 body, pořád prakticky jako nic neznamenají, jo, je to hrozně málo, máš to prakticky jako ve dvou zápasech a můžeš mít dvoubodový náskok, takže je to určitě něco, co jde úplně v pohodě dotáhnout, samozřejmě Bayern musí primárně vyhrávat jakoby svoje zápasy, ale není to nic jako nechytatelného a já si stejně myslím, že Bayern vyhraje vlastně to stejně, jsme říkali i minulý rok, když byl vlastně Dortmund ve vedení s tím, že ty samozřejmě nebyly tak dominantní, na druhou stranu Bayern mnohem víc ztrácel. Mm-hmm. Takže tak, no, ale je to samozřejmě hezký osvěžení, já bych to Leverkusenu extrémně přál. I Xabi musím rád, že je tady konečně nějaký jako trenér, který nemá jenom hype kvůli tomu, že byl výborný fotbalista, vys prostě generace Lampard, Gerard, Rooney, ale máme tady někoho, kdo je výborný fotbalista, nebo respektive byl, a zároveň teď ukazuje, že dokáže být i skvělý trenér. Takže jsem rád, že někdo z té mladé generace, no, mladý v úvozovkách jako pro trenéry mladé generace, tak je tady a já se na Xabiho mega těším a doufám, že to dotáhne. Doufám, že to dotáhne a samozřejmě primárně se těším na něho nějaký další jako další krok, že jo. Takže doufám, že to dotáhne, ale nevěříš tomu. Ne. Přál bych mu to, tomu... ale to je čistě jenom z toho, že ten kádr Bayernu je tak moc kvalitní oproti ostatním týmům, že si nemyslím, že to někdo může zvládnout, že to někdo může dotáhnout, no. Mm-hmm. Prostě tak já to beru na fakt jako extrémně kvalitní, teď ještě jak tam přišel Kane, tak automaticky kvůli jediný, co, tak prostě Kane prostě nesmí vyhrát trofej, že jo, takže to je jediný, co jako Leverkusenu hraje do karet, no. To by bylo také velmi smutné, keby Kane přijde do Bayernu a nevyhrá, ale podle mě je to někde aj napísané, že to nevyhrá, ale každopádně Vojta, som tak trošku odpovedal na otázku, ktorú som mal nachystanú, že či si myslí, že vlastne, alebo že prečo neverí, alebo prečo sa bojí, že či je to práve kvalitou Leverkusenu, alebo nekvalitou, alebo poviem to horšou formou Bayernu, ako zase nebudem hovoriť, že nekvalitou. Tak ako to vidíš ty, že ty si práve myslíš, že padne ten Leverkusen, alebo čo bude toho príčinou, že to vyhrá Bayern, ty hovoríš teda? No to se ptáš mě pořád. Yes, že prostě Leverkusen spadne, alebo čo bude dôvod? Myslím si, že nějaká kombinace. Kombinace toho, že ono je extrémně extrémně náročný a i důležitý vlastně, být dlouhodobě konzistentní. Je to prostě složitý. Takže a ty to nedokážeš dělat podle mě úplně celou sezonu. Viděli jsme to i třeba u Arsenalu minulý rok. Jako no a dokáže výbor... to Bayern, lebo za kolik Leverkusen prostě úplně že bez prehry, prostě prakticky vyhrávajú každý zápas. Mm-hmm. Nějaký menší drop, aj keby teda vlastně nastal, tak stále by tam mala být nějaká rezerva, protože Bayern zatím nevyzerá jako mužstvo, které by malo vyhrávat každý zápas. Souhlasím, ale zároveň znamenalo... si pořád myslím, že Bayern prostě vyhraje těch zápasů víc a že mají i ty, i když to není vždycky nejlepší jako herně, tak mají tu individuální kvalitu na takový úrovni, že mají hráči, kteří prostě dokážou rozhodnout ty zápas, i ve kterých jako nejsou horší. A takže to může být taky potom klíčový. A další věc je psychika, prostě víš, že po ty poslední zápasy už víš, že posledních, až ti bude chybět posledních 4-5 kol do konce ligy, tak jasně, teď jsi první, ale kam se začneš uvědomovat měsíc, dva před koncem ligy a tam bude hrát roli psychika, stuhnou ti nohy, je to jiný prostě, jakože neříkám, že já jsem to zažil, ale prostě je... Když jsi pod tlakem, chováš se jinak a tvoje tělo reaguje jinak. Hráči Bayernu jsou na to zvyklí, pro ně to není žádný jako ani tlak, oni prostě každý rok jsou na to zvyklí. Jo. Ale pro hráče Leverkusenu to bude jako životní šance. No. Mm-hmm. Vojta, ty si právě povedal, že se skoro bojíš o ten Bayern jako o ten Leverkusen, že si právě myslíš, že by ten Bayern mohl nějak ztrácet, tak z čeho plynou prostě ty obavy?
Jo, ještě se vrátím teď k tomu, co říkal Práže, tu jeho druhou část, což myslím, že je mega pravda. Je to fakt jako znát nebo znát, je pravda to, že ten tým jako Bayern prostě je zvyklej na, je zkušený, jsou tam borci, prostě, kteří vyhrávají 10 let v kuse a fakt jako může hrát roli, že Leverkusen se, dejme tomu 5 kol před koncem nějakým způsobem rozklepe a může zaváhat, ale to může být všechno v případě, kdy tam ten rozdíl bude jako relativně malej a bude se hrát jako do posledního kola, jo? Což samozřejmě furt doufám, že tak bude, nebo ideálně, že my to ještě nějakým způsobem zlomíme a Leverkusen začne ztrácet dřív. Ale jinak, z čeho se bojím na té naší straně, je právě to, že já nemám vlastně jako dobrý pocit z toho, jak hrajeme. Já nevěřím, nebo ne nevěřím, ale ne, když koukám na Bayern v současné chvíli, tak jako z nich nemám dobrý pocit, co se týče toho herního výkonu a toho, co předvádí na tom hřišti, že by to mohlo v tomhle případě stačit, protože potom, když koukám na ten Leverkusen, tak na druhou stranu z nich cítím nějakým způsobem auru a i ten výkon jejich prostě na hřišti mi připomíná tým, který jako by na to teoreticky mohl mít a jasně můžeme argumentovat tím, že minulý rok to byl Dortmund, který vlastně taky vypadal, že by to mohl zvládnout, ale nějakým způsobem, nevím jak to popsat, mám teď v sobě úplně jiný pocit, než jsem měl s tím Dortmundem, možná protože Dortmund těch šancí už měl několik a tak nějak se vždycky počítal s tím, že to prostě vždycky s prvnutím poserou, protože to je prostě Dortmund, tak teď mám nějaký pocit, že ta celá vlastně skvadra kolem Xaviho je tak nějak jako postavená dobře a i ten vtip kolem toho Kejna, jo, jak jsi říkal, že to je někde napsaný, tak jako já bez prdele už na tím začínám přemýšlet, že jestli to fakt jako není někde napsaný, že to není souzený mu vyhrát, jako neříkám, že vůbec, ale tohle první sezónu v Bayernu, jo, takže já mám strach z tohohle. A kdyby to bylo jenom o tom, že se nám jako smolně třeba prohráli pár zápasů, který jako nebyly, který byly prostě, jak říkám, no, že jsme tlačili 90 minut a nedokázali jsme na gól, dostali jsme smolnýho fíka, OK, ale prostě ty zápasy, které jsme teď prohráli, Werder Bremy, předtím Frankfurt, jiný zápasy, tak to prostě jsou výkony, které jako mě čím dál tím víc odrazují od spojení Tuchel a Bayern a to jako je, to je prostě pro mě asi jako ještě těžší to vidět a říkat si jako ty vole, my to stejně dokážeme, protože když vidím, jak hrajeme, tak to je potom těžký jako tomu věřit, když ten tým působí tak, jak působí. Samozřejmě může se stát jako mraky věcí, může se zranit, dejme tomu, klíčová osoba někde v Leverkusenu, jakože hráč, ale zase já si myslím, že oni mají ten mix tak dobrý, že zatím se jim to daří jako vykompenzovat. No, zranil se Boniface a přijde mi, že to jako netrpí ten tým, no, nějak extrémně, tak já nevím, kdo by se jim ještě mohl zranit, jako no, nechci jim to vůbec jako přivolávat, ale tím jsem chtěl jenom jako naznačit, že nemůžu vůbec predikovat, co se stane jako v budoucnu. Ale jako zatím mám ten pocit a ty obavy spíš jako z nás a z toho, jestli budeme vůbec schopný hrát tak dobře, aby jsme jako je dokázali vyzvat. Asi si myslím, že nejvíc rozhodne, nebo nejvíc nám napoví o tom průběhu ten další zápas, který se bude hrát, mám pocit, za týden nebo za 14 dní, za 3 týdny. Mm-hmm. Vzpomenul si teda osobu Tuchela, tam jsem se stal právě pomoct. Já jsem kydal tu otázku, ale ty otázek bylo více v jedné větě, že prečo, alebo že aký je ten hlavný aspekt, prečo Bayernu neverí, že by ste mohli ten Leverkusen dotiahnuť? Spomenul si toho Tuchela, tak toto je hlavný dôvod, prečo Bayernu neveríš? Alebo je za tým aj niečo iné, alebo niekto iný, prečo Bayernu možno tak neveríš? Tak ja beru trenéra ako niekoho, kto bere odpovednosť za ty výkony hráčov na hřišti a momentálne ako fanoušek Bayernu musím říct, že pro mě jako dlouhotrvající fanouška Bayernu to prostě není fotbal, který se mi líbí a proto to svalu, dejme tomu na trenéra. Nemá to Bayern DNA. Takhle bych to možná jako asi, někdo by to tak mohl pojmenovat, asi na tom něco bude, ale mně přijde, že to prostě nemá jako fotbal DNA, nebo nevím, jak to říct, že hrajeme jako hrozně, takže OK, jako můžeme to pojmenovat, že to nemá Bayern DNA. Ale já si myslím, že ta Bayern DNA asi tak nějakým způsobem vždycky trošičku upravovala podle toho trenéra. Guardiolovo DNA bylo úplně jiný od tyva, dejme tomu Hanziho Flicka DNA, ale vždycky jsme drtili týmy, jako jo. Takže jasně, někdy většinou jsme hráli vždycky ten styl jako toho ofenzivního napadání a ta tiki tak a potom s tím Guardiolou to byla taková ta fáze, kdy jsme byli úplně jako, dejme tomu, jiný, než jsme bývali vždycky. Ale každopádně i tehda ten fotbal, ačkoliv byl jiný od těch předchozích let, se dal na ně hezky koukat. Já, pokud si vzpomenu, tak se mi fakt za Tuchela líbilo v téhle sezóně, to nepočítám ten jeho začátek předchozí, v té půlce, kdy on nahradil Nagelsmana, tak tenhle ten půl rok na podzim se mi líbilo, dejme tomu 3-4 zápasy jako max, kdybych fakt řekl, že jsme hráli hezký fotbal, že se nám dařilo, jo, to je prostě málo za mě. A už upřímně ty zápasy, když na ně koukám, a to koukám fakt na každý, tak mě jako častokrát nebaví, bohužel. Mm-hmm. Luky, my jsme nějak očekávali, že teda Tuchel nebude předvádět nějakou
oku lahodiaci futbal, ten možno predvádzal ešte niekedy spätne možno v Dortmunde v nejakých sezónach. Na druhej strane si ale človek povie, že proste hraje za ten Bayern, že má tú súťaž pomerne jednoduchšiu, má tam ďaleko lepších hráčov, že tam by si mohol dovoliť niečo možno ukázať. A zhodneme sa teda, že neukazuje. Tak je to pre teba trošku prekvapenie a sklamanie? Práca Tuchela? Čo týka po vizuálnej stránke. Bych ani neřekl, podle mě to jako očekávat, není to jako žádný překvapení, protože jsme jako očekávali, že bude hrát Bayern, jako, že to nebude žádná hit paráda, co se týče jako nějakého krásného fotbalu nebo něčeho takového. Nečekal si to vážně ani v Bundeslige, že prostě tam je fakt ta dominancia tak silná, že nebude muset možno nějako pragmatizovat, lebo já jsem si popravdě myslel, že by to mohlo být pro něho trochu jednodušší hrát ten krajší fotbal právě v německé Bundeslige s týmem jako Bayern. No, já upřímně jako ne, s tím, že jsem od něj očekával jenom jednu věc, co jsou výsledky. Otázka, jestli doručí, nedoručí. Samozřejmě on tam přišel s obrovským hypem, který byl úplně přestřelený. To byl primárně přestřelený kvůli prostě v Chelsea výměna majitele. Odvolání jeho s tím, že tomu týmu se nedařilo už za něj, ale to nebylo tak viditelný a potom se jim vůbec ještě méně dařilo pod Potrem, byl tam extrémní negativita, takže jeho jméno brutálně vyletělo a byl samozřejmě jako extrémní overhype na jeho jméno, ale takhle hele, podle mě sezóna se bude hodnotit prostě na konci a pokud udělá dobrý výsledek v Lize mistrů, nemusí to vypadat hezky, stačí, aby to bylo funkční. Kdo ví, jakože kam až se může dostat v Lize mistrů, že jo, takže já neočekávám, že teď ani nikdy v budoucnu to bude pod Tuchelem nějaký nádherný fotbal, ze kterého si lidi budou sedat na zadek, a, nebo respektive zvedat zadek ze sedaček a říkat si, ty krás, tak to je masakr, jako takhle Bayern dobře nikdy nehrál, to se pod ním dít nebude. Teďka je otázka, jestli přines ty výsledky, že jestli jo, tak to bude úspěšný, jestli ne, tak to bude úspěšný. Jestli můžu jenom rychle tomu něco zareagovat, já souhlasím s vámi, ale bohužel jako já si myslím, že tohle by to vedení jako by mělo tolerovat v případě právě, že OK, hrajeme, dejme tomu fotbal, který na pohled vůbec není hezký, ale OK, drtíme tu ligu, dáváme si to v klídku a je to všechno v pohodě, ať vyhráváme, dejme tomu klidně 2-3-0, ale ať je to jako nehezký na koukání, OK. Ale pokud se pro ně začne čím dál tím víc stávat to, že najednou tady vyhoříme prostě s Werderem Bremen, což jako už se nedá ospravedlnit. A tady vypadneme z poháru, jo, zase prostě jsme vypadli tyhle s týmem z Houslic z okresního přeboru. Tak jako to už jsou věci, které vlastně. Proč jsme vyhodili to Nagelsmanna jako před tím rokem? Jo? Zase se tomu budeme vracet. Já si myslím, že to už je prostě věčný téma, ale vemte si, oni ho vyhodili prostě z důvodu. Brali jste specialistu na City na čtvrtfinále. Přesně tak, no tak jasně, jeden z důvodů, ale taky druhý z důvodů prostě byl takový, že dejme tomu ta liga vypadala hodně najednou pro ty vedení Bayernu vyrovnaně a říkali si, ty vole, ten Nagelsmann, já mu nevěřím, on je takový, že ty vole, já vůbec si to zvládne, tak vezmeme radši tady toho zkušeného týpka. No a teď se podívejte, jako zase hrajeme, dejme tomu, jako stejně, jo, taky prostě to je takový, že před každým zápasem se stresujeme, jak to teda dopadne, jak budeme hrát, jako jestli budeme hrát dobře. Já bych se nedivil, kdyby teda to vedení začalo řešit hodně rychle, pokud by přišlo třeba několik zaváhání ještě. Jako fakt si myslím, že ta situace pro Tuchela začíná být poměrně docela. Nechci říct, že by už bylo jako na kraji odvolání to vůbec, ale myslím si, že to začíná mít poměrně těžký jako z hlediska jeho osoby a tlaku, který na něj bude vyvíjený. Protože co teď třeba sleduju jako na sítích, tak už jako i fanoušci si myslím, a pak budeme řešit jednotlivý hráče, který to je zase kapitola sama pro sebe a jako jejich vztah s tím trenérem. Ale i ti fanoušci mám pocit, že jako nejsou s tím vůbec spokojení. Jo? Luky, tam som práve chcel smerovať, že nemyslíš si, že ak teda trénuješ Bayern Mníchov, že okrem tých výsledkov by si mal mať ešte aj niečo navyše? Určite. On nemá. Takže asi chápeš frustráciu. Výsledky. Ako? Že nemá nic navíc ani výsledky. Nemá výsledky podľa teba? Tak ako kámo, nemá výsledky, že druhej v lize. Nemá výsledky, prožil. No, lebo ja som sa ako tak trošku zavrtal viacej v histórii a dal som si vlastne, že koľko Bayern nazbieral bodov v tejto fáze sezóny, to je 17 zápasov. No a veľké či nie, ako samozrejme nájdeme tu aj lepšie sezóny. Pozdravujeme Štepána, keďže začiat z Guardiolu v tejto fáze sezóny
mal Bayern suverénne najviac bodov. Ale aby som išiel na nejaké konkrétne čísla. Tak aktuálne má teda Bayern 41 bodov, čo je teda druhé miesto. Ak pôjdeme viac do histórie, tak v tomto vlastne 17. kole minulého roku mal Nagelsmann iba 36 bodov, ale bol prvý. Predtým rok mal Nagelsmann 43, bol prvý. OK, to je jedna z mála sezón, kde teda mal Bayern Mníchov viacej bodov. Ale ak pôjdeme viac do histórie, tak Flick mal 39 a bol prvý po 17 kolách. Flick mal 33 a bol tretí. Kovač mal 36 a bol druhý. Heinkes mal 41, rovnako, a bol prvý. Ancelotti mal 42, bol prvý. Guardiola 46, 45 a 47. To sú neuveriteľné čísla. A potom tu je opäť Heinkes, 37 a bol prvý. Že z hľadiska toho štandardu Bayernu Mníchov pre mňa nejako nezaostáva Tuchel z hľadiska získavania bodov. Že častokrát tu boli aj menšie bodové zisky, ale proste Bayern bol prvý. Teraz tu máme možno takú zlú konšteláciu, že fakt ten Leverkusen ide nezmyselne a že ten Bayern proste nemôže ísť tiež tak nezmyselne, čo pre mňa dáva zmysel. Ale fakt z hľadiska bodov a toho všetkého to nie je nejaký prepadák. On má viac bodov ako Hansi Flick. Okay. Viac bodov ako Nagelsmann minulú sezónu. Fair argument, jako jasně, máš pravdu, tady v tom to je pravda a jasně, kdyby nebyl Leverkusen, takže má výsledky. Je, tak jako výsledky má výsledky, dobře, to jsme možná trošku přehnali s tím, že jako já nechci říkat, že se mu brutálně nedaří to vůbec, ale já asi mluvím hlavně i z pozice toho člověka, který na ty zápasy kouká a prostě, tyve, nekouká se na to hezky, jo, to je ale jeden, to je jedna jako aspekt toho, jasně, objektivně musíme říct, že jako výsledky, dejme tomu, aspoň v lize a bodově, když to takhle řekneš, má. Na druhou stranu vypadnou z poháru, to je prostě další věc, kterou jakoby v tomhle tom nevyčteš a je to relativně jako taky problematický. Ale co je další věc, tak třeba když to porovnáš s ostatníma trenérama, tak zase ten kontext je taky důležitý. Jo? Vem si Hansiho Flicka tu první sezónu, tak to vlastně jako ani nemůžeš počítat, protože to převzal po Kovačovi, takže vlastně jako Bůh ví, jak by to vypadalo, kdyby začínal jakoby od nuly. Tu dalšího sezónu, když teda od té nuly už začínal, tak měl teda méně bodů, si říkal, OK, 39. Fair. Guardiola byl najetý jak svině, Heinkes, teď už si to nepamatuju, ale jakože, vemte si to tak, že jako Tuchel má jako ten tým, já si nedokážu představit, jako když jsme měli lepší tým jako na papíře, než jsme jako máme. Jako my máme samozřejmě, to už jsou potom jiné faktory. Absolutně na, jako najetý, jo, takže vlastně, ano, to jsou jiné faktory, to je pravda. Ale víš, jako očekáváš od tohohle týmu prostě minimálně já aspoň herního hlediska jako víc a jako to nevím, vlastně. Já už jsem možná trošičku vysazený, přiznám to vůči Tuchelovi. V začátku jsem byl tak jako na pomezí, jelikož jsem byl vždycky jako proti odvolání Nagelsmana, ale nechtěl jsem vlastně Tuchela z začátku odepisovat a znám několik, a není to málo fanoušků, který jako vlastně hned ho zahodili a řekli, tyhle, to je prostě, tady to nepůjde s ním. A já jsem si říkal, dejme mu šanci jako v té Chelsea s tím, co měl, vlastně dokázal vytvořit toho docela dost, i když ten fotbal byl hrozný, nebo jako hrozný, ne vždycky, ale samozřejmě nebyla to žádná paráda. Říkal jsem, dejme mu šanci, ale prostě čím dál tím víc už začínám být na něj i trošičku alergický, nejenom kvůli té hře, ale i trošičku kvůli té komunikaci, takže možná jsem mu trošičku ukřivdil s tím, že má horší výsledky, než ve skutečnosti má, ale jak říkám, ten tým má jako neskutečný a mě vadí prostě, možná jsem rozmazlený fanoušek Bayern Mníchov, ale mě prostě i vadí to, že ten tým nehraje dobře, jakože na pohled se mi ta hra nelíbí a to mi prostě vadí. Mhm. Luky, nemyslíš si, že práve tá kritika na Tuchela, ktorá bude zrejme opodstatnená s tým jeho herným prejavom, je z veľkej časti spôsobená práve aj tým, že zrovna Tuchel to prevzal potom obľúbenom Nagelsmanovi? Chápeš ma, že nie je toto tak trošku jemu na príťaž, že to zobral? Tak ako nemyslím si, že Nagelsmann ako, taky si nemyslím, že by byl ako úplne miláček ako Davu, no. Promiň, že ti to doskáču. No, já vlastně jsem jako měl, nebo chtěl jsem říkat co stejný, že se taky nemyslím úplně, že by byl. Ale jako, kritika že... byla obrovská, keď ho odvolali, a i zo strán fanoušiků Bayernu. Protože to nedávalo smysl vlastně jako. No, ale či si trošku taky ten nenávistí nezobral ten Tuchel, že on je ten manažer, který ho nahradil, sice Tuchel za to nemohl, že on ho nahradil, ano, ale ano. Chápeš. Ale že už... víš, co já ti řeknu, kdyby potom, co přišel, přešel přes City, to nikdo nevyčte, chápeš. Jenomže on přišel kvůli tomu, že se báli, že nedotáhne ligu a že nedokáže jít dál. Že nemá na to porazit City. Jo, že nemá na to porazit City. No a Tuchel přišel, dostal výprask od City.
to jako ne, ale neví, dostať, neví, dostať neví, jako zomra. Že neví, kámo, zomra, kámo, tak je to prostě třeba 9-1. No, jasný, to není, kámo, to, tak, to je prostě, Bayern není Manchester United, vole, kterýmu se 10 let nedaří. Chápeš, že Bayern má být jako rovnocenný soupeř City. Bayern je prostě tak, za mě jako top 3 nebo maximálně top 5 klub jakoby na světě. United top 3 top určitě 20, a hlavně ty ho vemeš no. Prostě s tím, že máš strašně Nagelsmann jako neporazí, neporazí to City. A pak jako vlastně dostane ten výklep a jako není argument, no jo, tak on by ho dostal i Nagelsmann asi. Ale jasně, možná jo, ale tak týpek si to vlastně jako celý, já furt budu říkat ten stejný argument, ale vlastně jako týpek si tu celou ligu mistrů vlastně jako by vykopal s tím Bayernem jako velmi dobře. A sere mě, že vlastně ani neměl tu šanci. OK, já vlastně to už se s tom zase no, ale či právě ale, to okay, říká to sere, či vyhodit? Právě neprenášaš na Tuchela. Já si myslím, že ne právě. Já si myslím, že já ne, ale myslím si, že lidi takoví jsou někteří fanoušci. A to jsem říkal předtím, já si myslím, že jsem byl v začátku takový, že jsem vedení kritizoval, říkal jsem, to jsou jako s prvnoutím kokoti, to se tady, to byl úplně nesmysl, ale pojďme toho Tuchela teda už tady je, pojďme mu věřit, prostě pojďme to s ním zkusit. A ještě jak jsi říkal, s těma důvodama, který byly u toho odvolání, že za A to bylo teda strach z Guardiolovo City, což samozřejmě nevyšlo, a za druhý to bylo taky to, že měli strach z toho, že ta liga se nevede dobře. No a ty vole, nastoupil tam na pan Tuchel, my jsme prohráli další v 5 zápasech 2 nebo 3, jako my jsme to dávali doslova jako na podnose tomu Dortmundu, ten titul, jako to... Ani v tomhle tom se vlastně neukázal, že to zvládl. Takže a zase nemusím to dávat vůbec jemu za vinu, to nemusela by jeho vina, byl tam měsíc, jako co uděláš týmem, který si dostal jako teď v tomhle měsíci, to nemůžeš ani jako říkat jemu, že jeho vina. Ale prostě ten tah celkově vůbec nezafungoval a jediný, co tomu vedení ublížilo jako ještě méně než mohlo, je to, že to ten Dortmund takhle posral. Jako kdyby to ten Dortmund dotáhnul do konce, tak jsou za úplný šašky jako. Tak to byl úplný výsměch. Mhm. Takže dostáváme se k tomu vlastně, že ty si vlastně označil toho Tuchela jako za toho člověka, který má zodpovědnost za to mužstvo, ale může za to teda, keď se nás tak pozrieme zpětně, iba ten Tuchel, že s tím Bayernom nie jsme až tak spokojní, povím to tak vo všeobecnosti my? Nie je to asi iba jeho vina. No tak teď už myslím, že je jeho vina. No tak za co, proč by to teď nebyla jeho vina? Tak teď jsme nespokojení, dejme tomu výsledky, jsme si teda dobře, že jsme si řekli, že výsledky v lize ač jsme druhý, asi jsou celkom tak, dobré. Tak jsou, dejme tomu, já bych to označil třeba 3, kdybych to hodnotil jako ve škole. Jo, je to jako dobrý, je to prostě, nejsme perfektní, nejsme první, ale na jednu stranu musíme říct, že tady je prostě extrémně silný soupeř, který mu se jako abnormálně dobře daří. Jako není standard, že v Bundeslize máš tým, který ani jednou neprohrál. Tohle to můžeme přiznat, ale jako to, co už musíš říct, jako, nebo vyčíst, tak je ten herní projev, prostě, který jako nikomu jinému podle mě nemůže vyčítat. Jako, jasně, hráči třeba někdy možná nefungují tak, jak by si ten trenér přál, ale to je pro mě furt jako jeho zodpovědnost. A já ho nekritizoval na konci té minulé sezony, říkal jsem, hele, pojďme počkat, až budeme mít celoletní přípravu, počkejme na jeho posily. Dorazil mu Kane, dorazil mu Tyve Kim, dorazil mu jiný hráči, já si myslím, že ten tým je teď jako super. A jako... Teď si myslím, že už na výmluvy není čas a na nikoho jiného to svalovat nejde, podle mě. Jasně, Dyer, pardon, to jsem zapomněl, ten nejdůležitější posila. Specialista na stopera. Luky, na druhé straně, ale Tuchel je prostě manažer, který vie dostavit prostě fakt ty největší, povím to, úspěchy. Či už to bylo v rámci PSG, jako jediný manažer, který dostal do finále Ligy majstrov, skoro je vyhrál. Vlastně vyhrál Ligu majstrov s Chelsea, to tomu nemožno uprieť. Nemožno mu uprieť ten nějaký, poviem to v úvodzovke, taký, že pragmatizmus, keď to mám takto povedať, proste tie výsledky vie doručiť, tak vlastne netreba si v tomto smere vlastne počkať a byť trpezlivý, pretože Tuchela priviedli asi kvôli tomu, že chcú uspieť v Lige majstrov a teraz nechcem byť nejako, že rýpavý, že však pozri na svoj United, to mi niekto môže napísať, ale ako Bayern v tej Lige majstrov za posledné roky, nehovorím, že neúspel a že bol úplne katastrofálny, ale proste nevyhráli to. Ne, souhlasím. A samozřejmě, pokud to vyhraje, tak bude samozřejmě mít extrémně úspěšnou sezonu. V tom žádná. To je otázka. Minulej rok byl v týze mistrů taky. Měl tam 2 zápasy. Zostal jako, že 2 ostudy. Ale bude se to podle těba odvíjat iba od Ligy majstrů? Lebo skutečně, jako, že keď se pozrieme, tak... Podle mě, jo. Naposledy, kdy jako vyhrál tak... Bayern Ligu majstrů? 2018? Ne, myslím o tom... 20. No jasně, ale tak... Proč byl Tuchel přivedený? Kvůli Lize mistrů. Jakože, chápeš, Nagelsmann tam mohl zůstat, on tu ligu vyhrál jako rok předtím taky a je velmi pravděpodobný, že by vyhrál i ten minulý jako rok, kdy Dortmund si to prostě prohrál sám, že jo. To jako nevyhrál Tuchel, Dortmund si to prohrál sám ten titul. A nie je taky trošku od nás, alebo
od vás, od nás, môžeme hovoriť od nás, pretože sa veľa s vašimi názormi stotožňujem, len kladiem otázky, byť také trošku príliš to tvrdé, alebo aké, že sú jeho iba na základe výsledku v Lige majstrov, o ktorej tak často rozprávame, že najlepší to nevyhrávajú, je ne, to chápu, ožrebe, ale tak, je to náhoda. Okay, ty máš tři faktory. Výsledky v Lize mistrů a herní projev. Herní projev tragédie, v Lize je druhej, dobrý, má hodně bodů, ale prostě je druhej. Ale nezajímá, kdo má kolik bodů, je prostě druhej, to je fakt. Okay, no. Je druhej, kámo, jakože reálně, víš co, když Premier League někdo vyhrál titul, tak Liverpool byl taky jakoby druhej z... 100 bodami skoro. Ten, no, skoro. A chápeš, jakože to neznamená, vole, že jim dají titul z minulý sezóny. Mm-hmm. A víš, prostě reálně prostě byli druhý. Jo? Jasně, ta sezóna byla dobrá, ale prostě byli druhý. Vlastně tak to znamená, že prostě herní projev úplná tragédie, v Lize jsou druhý a teď je otázka v Lize mistrů. Tak jakože já neříkám, že ho soudím jenom podle Ligy mistrů. Kámo, kdyby měl naprosto dominantní výkony v Lize, jak herně, tak výsledkově, oboje, a potom třeba vypadl ve čtvrtfinále nebo v semifinále Ligy mistrů, řekneš, tyjo, škoda, příští rok to zkusíme znova. Tak jak to Bayern dělal doteď. Ale nemůžeš říct, že výkon je hrozný, v Lize druhý, vypadne v Lize mistrů a ty, tvoje chudáka, nebudem ho radši soudit, je to jenom Tuchel. Mm-hmm. Víš, jakože ne, prostě reálně on musí doručit Ligu mistrů, pokud nedoručí jako ani hru a nedoručí ani ligu, kde má suverénně lepší tým, chudák na Gelsman, ty vole, tam utečil s čupem, ty vole, a dostal se do semifinále Ligy mistrů. A jo, čtvrtfinále, sorry, předtím, než ho vyhodili. A tak za co jiného chceš soudit, než za tu Ligu mistrů, že on tam přišel teda jako na ty výsledky. Říkám, OK, tak ho nebudu soudit za hru, budu soudit za ty výsledky. Mm-hmm. Buď hraj hezky, nebo vyhraj Ligu mistrů. Mm-hmm. OK. Vojta, ještě něco by si doplnil k tomu všetkému? Tuchel a aktuálně nějaký stav? Jako teď vlastně vůbec nevím, jak to vedení třeba má. Zajímalo by mě strašně jako to jejich, jako jestli mají v hlavě vůbec nějaký plán, dejme tomu, kdyby jsme teď začali strašně ztrácet, protože vlastně mě nenapadá jako žádný plán B toho, že si najednou oni jako řeknou, ty ve, no tak na jednu stranu tady je ještě důležitý faktor, který jsme třeba podle mě přehlídli, a to je podle mě i to, jak Tuchel jako vychází s jednotlivými hráčema. A to si myslím, že je taky jako jeden z problémů, který tam jako je v té kabině. Já si myslím, že dost hráčů, který byli, dejme tomu, protože ono takhle, já si myslím, že existuje něco, jako co je třeba vliv trenéra na to, jaký hráči budou hrát a na to, jako koho si koupíš, jo? Očividně Dier a teď jako třeba zmíněný Trippier by nikdy nepřišli, by tady nebyl jako ten, kdyby tady nebyl Tuchel a dejme tomu Kane, ale chtěl jsem říct hlavně i Tuchel, který jako k té anglické nátuře a takhle má jako blíž. Ale pak jsou ty hráči, jako který to vedení, dejme tomu, kupuje s tím, že jako, anebo nejenom kupuje, ale podporuje už třeba v akademii kvůli tomu, že prostě věří, že tady ten hráč tady bude, dejme tomu, jako 10 let hrát a bude fakt jako dobrý. Jo, podepisujou se ty hráči jako napříč trenérama, jo, Kimmich se prodlužoval, ne protože ho chtěl Nagelsmann, jo, ale protože prostě všichni ví, že Kimmich je prostě základní stavební kámen Bayernu. A pokud jako to vedení teď vidí, že tady ty hráči, s kterýma jako mělo, dejme tomu, tři trenéři předtím jako vlastně výborný vztah a fungovalo to, a najednou jako přijde nějaký Tuchel a teď jako s tím Kimmichem to nevychází, tak si myslím, že to je taky jedna třeba z věcí, kterou jako je potřeba zkoumat a říct si, jako proč zrovna teda ten Tuchel si s tím Kimmichem nerozumí, když si tedy všichni s ním ostatně rozuměli, a teď nemyslím rozuměli jako po lidský stránce, ale jako v tom, že Kimmich prostě pod Tuchelem objektivně hraje relativně tušku, jako když to řeknu hodně hnusně. Takže jako já si myslím, že ten problém s ním tkví trošičku i v tomhle, jo. A takže já fakt jako teď přemýšlím nad tím, co by se třeba tak mohlo stát, nebo co by se mohlo stát, kdyby teď, dejme tomu, jsme prohráli další dva zápasy v Bundeslize a ten rozdíl mezi náma a Leverkusenem by se propadl třeba na 10 bodů, což už není vůbec příjemná situace. Tak jako mě nenapadá ani jméno, kdo by mohl přijít, jako jestli by nás zase Hansi Flick se zvedl tady z mrtvoly a přišel nás zachránit na půl roku, než by přišel, dejme tomu, Xabi Alonso, který bychom vykoupili za nekonečný prachy určitě zase z Leverkusenu, nevím. Ale jako... Můžete vykoupit ještě teďka, abyste jim dojebali tu sezonu. To je jediná šance, jak to zachránit, no, ale jako... Já fakt jako nevím, co by se mohlo stát. A jsem hodně překvapený, protože, jak říkám, nejsem si úplně jistý, že... Nebo nemůžu vyloučit, že se to nestane, tady ta situace, že bychom zase prohráli, protože jak říkám, já do těch zápasů, na který jdu koukat, tak jak kdybych si hodil mincí, prostě někdy si říkám, že ty ve, my tady jako můžeme úplně v pohodě prohrát, protože my hrajeme fakt jako špatně.
A většinou nás teda zachraňují fakt jako individuální jako výkony hráčů. V první polovině to byl Kane a Sané, kterým se hodně dobře dařilo. A většinou to jako odtáhli sami, jako samozřejmě byli tam jiní výborní hráči, ale nebylo by to tak, že ten celý tým hrál výborně. Většinou to byl fakt jako jedna, dvě akce, kterou vytvořili takhle tady ty individuality, ale potom prostě jsou situace, kdy, nebo zápasy, kdy vlastně jako si říkám, ty vole, ani ten Kane jako tam nic nedělá, pak jako jsou tam ztracený všichni a ten zápas a ten výkon není dobrý, no. Každopádně začali jsme tým Kaneom, on nebyl jediný hráč, který vlastně přišel do toho Bayernu Mníchov cez leto, přišel tam ještě teda Kimin-Jae, Perec, jako brankářská náhrada za zraněného vtedy ještě Neuera, přišel Laimer zdarma a taktiež Rafa Guerreiro. Vojto, tak v krátkosti všeobecně, jako by si zhodnotil týchto 5 posíl zatiaľ, ich výkonnosť, prínos pre mužstvo, sklamanie, očakávanie? Zatím musím říct, že bych to hodnotil pořád hodně pozitivně. Nedávno jsem se zrovna vedl diskuzi s jedním fanouškem Bayernu dlouholetým, který vlastně to hodnotil jako špatně až na Kanea, který jako samozřejmě on argumentoval tím, že to byl jako, jako kalkul vlastně, že za ty peníze teda jako jo, dobrý, je to super, ale bylo to teda hrozně drahý. Občas mi přijde, že některý tady jako fanoušci jsou furt hozený v roce 2009 nebo 6, kdy se jako kupovali hráči za 10 milionů a hrál ten člověk tady 15 let a byl to prostě Bastian Schweinsteiger, který si vykoupil tady někde z Mohuče. A samozřejmě to byl náš odchovanec, ale říkám příklad jenom. Prostě dneska se za kvalitu musí platit, takže jsme zaplatili za Kanea 100 mega a funguje to, je samozřejmě úplně super, ale nemůže jako to, nemůžou lidi kritizovat prostě to, že kupujeme dneska už jako drahý posily, jo? To si myslím, že samozřejmě ne vždycky to platí, jo? Podívám se na tým, kterým fandíte vy, tak asi byste mi řekli něco jiného, ale tím chci říct, proč se o tom bavím, je, že jako ne vždycky může Bayern dělat tu politiku, kterou vždycky v ní byl výborný, a to je, že jako za málo peněz kupuje hodně muziky, a to vlastně si myslím, že platí i v tomhletom období, kdy jsme vlastně dokázali nejenom kupovat velmi chytře ty hráče, někdy teda i vlastně jako draze, ale dokázali jsme i ty hráče jako draze prodávat, jo? Prodali jsme Lukase do PSG za 50 mega a za to jsme za stejné peníze koupili Kima, který vlastně si myslím, že ho dokázal velmi dobře zastoupit. Kanea hodnotit nemusím, to je absolutně famózní. No a jinak co se týče Perece, tak to nemůžu hodnotit, týpek vlastně neodchytil ani jeden zápas. Rafa Guerreiro asi OK, ale taky týpek spíš na lavičku, nemyslím si, že to je frajer do základu, i když tam teď vlastně pár zápasů odehrál a i když vlastně pár dobrých zápasů i měl, tak jako pořád si nemyslím, že to je člověk, který by měl jako na to hrát základ v Bayernu. Konrad Laimer taky hrozně podle mě až někdy nespravedlivě jako nahlížený na něj, protože zase přišel zadarmo, v Lipsku mu to jako výborně šlo. U nás občas hraje, nebo často hraje mimo pozici, on tam hrál teď pravýho beka častokrát, ale zase jako za ty peníze není to prostě týpek do základu Bayernu, jo? Zase to je podle mě jenom člověk, který je dobrý na lávku, dejme tomu v 60. minutě to oživit, anebo prostě proti slabším týmům, taky si nemyslím, že to je člověk, který by měl hrát základ, ale v tomhle tom jako ty přestupy byly plně super, já si nemůžu stěžovat, ale a právě i přesto, nebo hlavně i proto, že ty přestupy a vlastně to, jak ty hráči působí, bylo tak dobrý. Jasně, Kim taky neměl pár zápasů úplně výborných, ale furt jako bych ho hodnotil relativně kladně. Tak prostě my ten tým teď máme za posledních, dejme tomu 4-5 let, fakt jako asi úplně nejlepší. Máme fakt všechny pozice mega nabitý. Pokud teda, no dobře, pravej back, Mazraoui, taky bych řekl, že to furt jako nejlepší volba z těch posledních 5 let. Tak jako ten výkon tomu neodpovídá, no. Prostě přijde mi, že na papíře ty hráči máme fakt jako skvělý, ale občas mám problém s tím, že to jako nedokázal přenést tý hře, no. Mhm. Luky, okrem týchto posíl, teda v zimnom prestupáku, přišel teda už aj Erik Dier, teda na hosťovanie, s tým, že tam je nejaká opcia. Aktuálne sa teda rieši aj pravý back. Aktuálne to vyzerá. Priznám sa, podcast víkend niekedy pred víkendom alebo cez víkend, možno sa už nejaký ten transfer konečne aj udial, ale pre ľudí, ktorí sú na Hero, tak aktuálne teda v pondelok 22. sa teda rieši Mukiele a idú správy o tom Trippierovi, že by teda mohol prísť. Tak čo hovoríš na tieto nákupy a kľudne keď chceš, tak sa môžeš vyjadriť aj tým letným nákupom, ktoré tam už teda Vojta nejako okomentoval. Kane, Kim, Laimer, Guerreiro. Jo, asi k těm letím se nemusím vracet, abych prakticky opakoval, co říkal Vojta. Co se týče teďka té zimy, tak jenom na mě to působí mega zvláštně. Primárně pozice teda pravýho beka, protože Mukiele je podle mě těžký průměr, ten hráč
podle mě nevím, čím si zasloužil to, že ho chce Bayern. To fakt jako nechápu. Prvou volbu. Jako prvou volbu na pravýho beka. Já chápu Mukieleho jako squad playera, je to dobrý univerzál, on ti zahraje na víc pozicích, pohoda, chápu, že ho chce, jako že chceš mít v týmu, protože zaskočí na stoperovi, zaskočí na pravý straně, zaskočí ve trojčlenné obraně, on fakt může jakoby nastupovat v té obraně prakticky jakoby kdekoliv. Ale jako představa, že chceš, aby ti hrál v základní sestavě, je potom naprosto šílená. A ještě víc šílený, nebo ještě víc zmatený, mi přijde to, že se zajímáš o dva hráče a jeden je Mukiele, protože vyhrává osobní souboje, a druhý je Trippier, jehož největší slabina jsou osobní souboje. A ty prostě chceš jako pravýho beka a říkáš si, no tak mám zájem o tyhle dva. Takže ty vlastně ani jako nevíš, jakýho hráče tam typologicky chceš, jakože to je jak kdyby se rozhodoval, že tak prostě chci do útoku buď Kolera nebo Baroše. Takže prostě ty vlastně ani nevíš, co chceš hrát, proč to tam hráče chceš a tak dále, takže asi jako tak, no, jako Mukiele mi přijde jako naprostý průměr, Trippier mi přijde jako výborný hráč, ale tyhle dává smysl v pozici Bayernu kupovat takhle starýho hráče. Nevím, no, jakože upřímně si myslím, že by bylo rozumnější konečně tu pozici pravýho beka vyřešit někým, kdo je fakt dobrý. My už řešíme na podcastě pravého beka pro Bayern snad 5 roků. Právě. Odkdy nahráváme podcasty. No, to je prostě, no, jako extrémně dlouho. To je masakr, no. Takže asi tak, ale když už, tak ten Trippier je minimálně krátkodobě jako skvělý řešení, jo. Ale prostě ten Mukiele mě přijde jako úplně off, no. To je prostě týpek, který tam bude hrát, ty zjistíš po dvou letech, že neumí útočit, tak zase budeš měnit, no. Tak jako. Klasika. Jo. A to prostě není podle mě upgrade tím, za mě. Mazraoui je podle mě ještě lepší jako fotbalista než Mukiele. Nevěřím tomu, že by ho posadil, jakoby, no. A nebo když, tak maximálně nějakou tlačenkou jako pod Tuchlem, ale obecně si myslím, že Mazraoui je prostě určitě jako lepší pravej back než Mukiele, no. Klidně pojď, Vojta. Jo, já jsem jenom zapomněl se vyjádřit k těm zimním přestupům, no, jako asi souhlasím s Prážou v tom, že mi to přijde spíš zase jako klasicky, to bývá v zimě, že se to dělá jako rychlé řešení nějakého problému, který se nestihl vyřešit nebo se na něj zapomnělo vyřešit v létě. Vys prostě to, že jsme nechali odejít Pavard se Stanišičem a najednou jsme si vlastně uvědomili, že máme na prvém beku jenom jednoho hráče a musí tam hrát buď teda Konrad Leimera, nebo tam musí hrát prostě Joshua Kimmich, což jako už je taky takový, jako nevím, no, sám ten hráč tam jako se necítí úplně dobře, nebo jako jo, cítí, ale jako nechce tam vlastně moc hrát. Co se týče Erika Dyera, tak nevím, co to na to mám říct vlastně, jako tam si závodně koupit Kaneovi kamoša. Já jsem to chtěl říct, že vlastně teď jsme koupili Kaneovi jako kamaráda, co jsem tak četl ty články, tak to bylo asi přesně to, protože jsme ho koupili první den tam spolu, furt prokecali celý trénink, takže asi jako to je takový to, jako když prostě koupíš někomu prostě zvířátko jako nový, aby si to doma jako mu zpestřil, tak jako Harrymu Kaneovi jsme prostě dali Erika Dyera, když si myslím, že on teda už jako aklimatizovaný relativně byl v tom Mnichově, tak nevím vlastně proč. Asi já jako vlastně nevím, vůbec to nedokážu, ani to nechci obhajovat, nechci se ani to pokusit. Prostě to je jako Erik Dyer, no, nevím. Pro něj asi super, splnil jsem mu sen, myslím si, že takovýhle přestup asi nemohl v něj nikdy v životě doufat. No, co týče toho pravýho beka, který se řeší, tak to taky. Nechali jsme si utéct toho týpka z, teď nevím, odkud, který ho získal Tottenham, na poslední chvíli jsme to chtěli nějak ukrást. To jsem se právě pýtať, to byl právě stoper Dragusin, kterého si získali a on uprednostnil Tottenham. Ano, no, tak to je taková věc, asi se mu nedivím, jako jestli ten Bayern to hrál, takže to úplně na poslední chvíli chtěl zvrátit a Frér už nějakým způsobem dal slovo Tottenhamu. Na druhou stranu asi věděl, že v Tottenhamu fakt bude hrát pravidelnějc, u nás by určitě pravidelnějc jako nehrál, tak to se mu nemůžu ani divit, jo. Tak jako trošičku potom jsme byli terčem jako výsměchu, že odmítnul týpek Bayern našel do Tottenhamu, tak to samozřejmě nikdy není moc příjemný, ale zároveň to dává smysl, jinak. Zároveň to dává smysl, přesně tak, jako, a neberu to vlastně ani jako nějaký selhání, já to hráče neznal, takže nevím, nedokážu říct, je dobrý nebo ne. Co týče Mukieleho, taky pořádně ho nemám nasledovanýho, vlastně vůbec o něm nic nevím, nedokážu říct, jako nevím, jako když Práča říkal, že není dobrý,
OK, no, tak jako co, prostě, tak já to není jako, nevím, že by jako ne, tak, nebyl, ne, nebyl že jako dobrý, dobrý, ale že ale jako není na prostě Bayern, průměr, asi, že jako no. To není, no jasně, průměr, OK. Otázka je, proč toho hráče kupuješ, že si toho hráče kupuješ z toho, že má Mazerovi hrát základ a ty ho bereš jenom proto, když se náhodou zraní, tak asi jako to klidně bych radši vzal toho Trippiera, který je zkušenější, myslím si, že dokáže třeba tam do toho týmu dostat i nějakou třeba, dejme tomu přidanou hodnotu z hlediska té mentality, z hlediska těch zkušeností, je to Angličan, rozumí si s Kaneem. Na druhou stranu někdo by mohl říct, že mínus, že má samozřejmě větší plat. Ale Trippier se mi líbí, když koukám na Newcastle, tak mi přijde jako, že je hrozně furt jako, že na to má. Mě překvapilo strašně, jak se z toho Atletika vrátil a jak vlastně ukázal, že furt je dobrý fotbalista. Já jsem mu už vlastně po tom Atletiku relativně odepsal. Teď pořád ukazuje, že je skvělý, takže jako asi pro mě přesně jak říkáte, nebo říkáš ty, krátký řešení v podání Trippiera a pořád se jako koukat na něco, co by bylo konečně dlouhodobější, ono. Což samozřejmě ten Mazraoui jako je dlouhodobější, já si nemyslím nutně, že mi potřebujeme jako někoho místo něj. A já si ani nemyslím, že nás jako pálí bota, nás fakt jako pálí bota jenom v tom, že když Mazraoui teď je prostě dejme tomu měsíc na africkém poháru, tak jako nemá tam kdo hrát, no, bohužel, jako, to je to nejhorší, no. Už tam tu přistála vlastně zpráva od Plattenberga. S tým, že vlastne údajne Bayern ponúka Trippierovi plat okolo 8 až 9 miliónov, to je nejakých 180 tisíc, môžeme tak cca povedať. S tým, že bolo by to vlastne do roku 2025 a Newcastle za neho teda, presne tak, a Newcastle za neho vraj požaduje 13 až 14 miliónov, čo mi príde ako... Bláznie si ho prodaj, kámo, sú fakt magoři. Myslím, je hrozně málo teda, jako na můj vkus. Ale extrémně ten kontrakt, málo. Ale zas kontrakt pre Trippiera na rok a pol v jeho veku na 9 miliónov, to jsou slušné peníze. Přijde hodně. No jako ten plat je masakr, no. Ten plat je jako na Bayern je to furt ale průměr, jako teď řeknu takhle, že v Bayernu bere 8-9 miliónov, fakt jako každý jako druhej. Fakt jako to je průměr. To jsem právě, hele, jsem právě chtěl povedat. Řeknu ti to takhle, Kimmich bere 20 miliónů, takže jako Sané bere 20 miliónů, Goretzka bere 18, Gnabry bere 18, takže jako 9 miliónov v Bayernu je s prvnutím hovno. To som práve chcel povedať, že smutný, my sme práve dlhé roky riešili, že ako dobre je vlastne Bayern vedený, a to je práve posledná téma, ktorú budeme rozoberať na YouTube, s tým, že keď sa potom pozrieke na tie platy, tak sa človek vlastne pozrie, že či tí hráči sú fakt v tom Bayerne kvôli nejakej prestíži, alebo ako, alebo sú prestrelení, pretože skutočne priemerný plat v Bayerne, a to sú do neho zarátaní hráči ako Tarek Buchmann a Tom Hulšman plus práve Daniel Perec, ktorí teda berú 2000 eur, 2000 eur, 30 000 eur, že fakt to sú aj tie malé platy, tak aj napriek týmto malým platom, ktoré tu sú zarátané, tak priemerný plat v Bayerne je 186 000 eur. Ty píčo. To je 10 miliónov skoro ročne, to je priemerný plat v Bayerne, čiže akože poriadna raketa. Luky, k tomu keď pripočítame nejaké tie výplody Bayernu z posledných rokov, vieme Oliver Kahn a Salihamidžić, tak ako aktuálne vlastne hodnotíš tý Bayern Mníchov v tej takej našej hierarchii tých najlepšie vedených týmov? No, tak jako v poslední době tam určitě nepatří, že ty přestupy byly hodně zvláštní, jako dejme tomu, když budeme počítat třeba posledních 5 let, tam bylo jako spoustu fakt zvláštních přestupů, a ty platy jsou jako úplně přestřelený, že jo. To se bavíme o tom, že prostě nejlíp placení hráči série A, tak jako ty nejlepší mají prostě 6, 7, 8 milionů, už když má někdo v italský lize, tak je to jako už je extrémní plat, jako. Mm-hmm. A v Bayernu to mají prakticky jako náhradníci tenhle plat, že jo. Takže, ale i na poměry Premier League jsou to fakt jako obrovský platy. Obrovské. Jako, odstartoval brutální, to všetko Leroyem Sanem, ktorý v roku 2020 podpísal kontrakt na 20 miliónov, nejakých 400 tisíc, ale vlastne, a potom to začala taká tá éra tých predĺžovaní. A kámo, to v Premier League nemá prakticky nikto, to nemá ani, to snad má jenom Haaland, ne, takovýhle plat, jako. To nemá ani, jakože, ja viem, že De Bruyne má jako necelý 4 kg, ale dobrý, De Bruyne a Haaland, ale i Salah, vole, ktorý měl jakože nastřelený, jak má 300, že jo? Mhm. 300 tisíc má napríklad Kingsley Coman. No. Kim In-jae nová posila má 230 tisíc plat. Uh-huh. De Ligt má 300 tisíc plat. Uh-huh. Čiže tie platy Serge Gnabry sa blíži k 400 tisíc. To je neuvěřitelný. Ten týpek by prostě nehrál žádný minimál klubu. Jako ty platy jsou tak, no,
Já si myslím, že na jednu stranu, jako takhle, trošičku bych nesouhlasil s tím, nebo nesouhlasil. Takhle, jedna věc je platová politika, druhá věc je jako přestupová politika, ačkoliv to spolu trošičku souvisí, ale, nebo jako to souvisí, ale myslím si, že to není úplně to samý. Ještě bych chtěl říct, že jako takhle, Bayern prostě ty vysoké platy může si je dovolit, to je jedna věc, a je to jakoby jedna z těch věcí, která si myslím, že je jakoby tím lákadlem pro ty hráče. Nejenom ta prestiž, ale trošičku si tím myslím, že třeba kompenzujou i tu možná jako nekvalitu ligy. Premier League, nekvalitu ligy, nebo to jsem řekl teď hodně, hodně jako zle, ale samozřejmě všichni víme, že to není takový, jako když vstupujete z Premier League do Bundesligy, tak ano, je tam prostě kompetitivně pokles jako v soutěživosti a v té kvalitě té ligy. Na druhou stranu teď třeba, jak vidíme od Kane, abych zase mohl podpořit trošku Bundesligu, tak Kane strašně jako vlastně se mi líbil, jak ocenil tu fanouškovství a to fandění v té Bundeslize, že jako se nebál říct, že vlastně s proměnutím to v té Anglii stojí trošičku za hovno a že ty Němci jsou v tomhle jako skvělí. Což mi přijde super. Tak jsem samozřejmě souhlasím, jasně, to je jasné. Ano, a to asi jako objektivně je pravda prostě. Ale jako jasně, myslím si, že Bayern v tomhle tom je v té pozici jako Bundesligy nepřekonatelný a vlastně i jako globálně je to vlastně tým, který v tomhle tom se nebojí utrácet a tím si ty hráče jako zavázat. Na druhou stranu si myslím, že ty přestupy jako posledních 5 letech, jak říkal Práže, že byly jako některý tam byly podivný, jasně. Najdeme teď hned z Praku, můžu říct Bunasár, prostě Costa a další hráči byly prostě random přestupy. Ale furt si jako myslím, že se jako vyhýbáme nesmyslným nákupům a že furt jako ta přestupová politika Bayernu je relativně rozumná a relativně jsem za ní dokážu postavit a říct, že to je docela dobrý mix toho moderního stylu kupovat hvězdy, který jsou vlastně jako hotoví hráči za vysoký peníze, ale pořád to nejsou tak vysoký peníze, jako jsou ochotní platit jiní kluby. Viz, dejme tomu Kane, což je 100 mega, ano, ale prostě to je jako největší částka, co jsme zaplatili a jako když to ty na to podíváte zpětně, tak jako dávalo to smysl a ta částka jako férová za tohohle hráče. Není to přepal, si myslím, je to jako fér. Vemeš si potom jako přestupy typu Delicht 80 milionů, taky si myslím, že to je přepal, jo. Ale samozřejmě udělali jsme i chyby. Říkal jsem, Bunasár, nebylo to drahý, ale bylo to jako vlastně přestup, který absolutně nedával smysl. Na tu dobu Lucas Hernandez byl strašně drahý tehdy, to byl jeden z těch přestupů, který si myslím, že nevyšel tolik, kolik si od něj lidi jako představovali, respektive to vedení. Přicházel v roce, dejme tomu 2018, nějak tak, a přišel jako za nesmysl úplnej na tehdy, bylo nějakých 80, 90 milionů, 80 podle mě. Jo, ale furt jako myslím, že ty přestupy se snaží Bayern dělat jako rozumně. Co se týče té měnové politiky, respektive těch platů, tak jo, to prostě je věc, kterou Bayern jako využívá, protože si myslím, že na jednu stranu může a je to, jak říkám, jedna z těch pák, kterou oni dokážou jako využít a tím jako nalákají ty velké hvězdy a zároveň udržej ty velké hvězdy v tom klubu. Viz prostě jako nevím, Kimmich samozřejmě jako ty peníze se zaslouží, ale ví, že si jako na ty peníze může sáhnout, protože samozřejmě a teď jako můžeme jít do historie, jako kde se to vlastně zlomilo, kde to jako začalo. Štěpán mi řekl, že to začalo Sanem, který dostal jako nesmyslný prachy, který potom chtěli ostatní týmy, teda respektive ostatní hráči, a to je vlastně nějaký pravda, no, prostě trošičku. Ale když se to historii pozrieme, ano. Tak málo si je pravdu, protože pozrieme ty kontakty, když mu to neberu, podostávali. A Sané dostal fakt v roku 2020 400 000, 20 milionů. 20 milionů už vlastně a potom vlastně přišel. Promiň. A dostal. Okay. Ano, přišel a dostal. Jako by přišel a vlastně, jasně, přicházel jako hvězda, ale ne jako Kane, nepřicházel jako Kane. Přicházel jako, i kdybych to měl hodnotit, tak nepřicházel jako tak velká hvězda jako Kane. Přicházel jako super, jako velmi dobrý hráč s obrovským jako potenciálem, který jako lidi ho brali jako super hráče, ale nepřicházel jako Kane a nepřicházel ani jako Mané. Jako Mané, byť to dopadlo, jak to dopadlo, tak ten na ty peníze jako taky s prominutím měl právo, protože fakt přicházela jako obrovská hvězda. Jo, Sané, ten takhle jsem ho nevnímal jako jo, v tu dobu. Mm-hmm. Takže souhlasím úplně. A potom samozřejmě nedivím se, že Neuer po 15 letech nebo po 10 letech v Bayernu má takový prachy, prostě furt, a teď se podívejte, jako to je šílenec, prostě frajer měl zlomenou nohu 3/4 roku nebo skoro přes rok a frajer prostě furt je skvělý, jako jo, takže tomu to nemůže vytýkat těm lidem, ale je pravda, že někde se to asi zvrtlo. A pak samozřejmě se to promítlo i v tom, že jsou hráči, kteří by nikdy takový platy neměli, ale uvědomují si tu důležitost v tom týmu a řeknou takovej Gorecka, který má furt taky obrovský peníze teď a samozřejmě můžeme spekulovat o tom, jaký má výkonnost teď, ale prostě v době, kdy ten kontrakt dostal, tak byl neskutečný a on tomu vedení může říct argument, ale podívejte se na Saného, ten Ferrer prostě jako nedělá
to, co by za tyhle peníze měl a proč já, který jsem pro vás strašně důležitý a obdobře nejsem taková hvězda jako jménem jako Sané, ale jsem prostě strašně důležitý hráč, proč bych jako já neměl ty peníze mít, že jo? To vedení nemůže jako říct, že ne, protože je to tak, no, je to smutné, ale tak to funguje. A teď jako, jak se z toho dostat ven? Teď by se muselo stát to, že najednou prostě všechny tady ty hvězdy vyházíš a začneš to budovat od znova, protože to si klub jako Bayern Mnichov nemůže dovolit, protože tím by ztratil prostě 70% kvality, jako, že jo? To jako nejde. Mm-hmm. Tomu se ještě dostaneme právě v té hero verzi. Luky, těme tam nějaké čísla taky, že překvapili? Jak to myslíš? Co týká platu, že na tom je Bayern tak, lebo o tom se moc právě nevím, ale to rozbíráme i jako na Discordě. Nepřekvapilo, protože my jsme to řešili už v minulosti, jakože, že ty, jako překvapilo mě teda to, že mají ty dole, já jsem věděl o těch nahoře, že mají, já jsem věděl, že okolo 20 má právě Kimmich, Sané, Leva tehdy, tak to jsem věděl, ale nevěděl jsem teda, že ty hráči níž, nebo Okama, nevím, že z toho si furt děláme prdel, že má průměrně 4 miliony euro na gol, ale ročně. Ale co se jako týče těch hráčů, tak mě spíš překvapili ty hráči dole, že mají jako takhle vysoký platy, že třeba prostě jsou Trippierovi schopný nabídnout skoro 200 tisíc týdně. Mm-hmm. To mě spíš jako překvapilo. No. Že ty jako, že... Protože si pamatuju, že Coman, Gnabry a tohle, tak to jsme řešili, jak Coman podepisoval tu smlouvu. Já si pamatuju, že jsme řešili, že to jako bylo absolutní vůle, tak Gnabry jako to stejný. Že jo? To bylo jako absolutně mimo, ani jeden z nich by nedostal nikde jinde podle mě ani polovinu toho, co dostávají teď v Bayernu, jakože nevěřím, peníze mají neskutečný, jakože nebyl jsem proti tomu prodloužení vlastně ani u jednoho, u Komana vůbec tehda, ale ty peníze jako jinde by si na ně nesáhli, no, tady jako prostě no, bohužel to funguje. Jako, no. Jako fakt hodně stěží by dostali polovinu. Jakože když se podíváš třeba na platy v Liverpoolu, tak tam jako není za, jako nevěřím tomu, že jako náhradníci v Liverpoolu berou tyhle 200 tisíc, jakože to je jako masakr. A s tím, že samozřejmě jako ten Koma má ještě víc, jakože já nevím, kolik je to na přepočet, ale to je nějakých třeba 300 tisíc, co on bere, ne? Víc. No dokonce, on prostě bere víc peněz, jak Salah prostě. To je jako neuvěřitelný, no, takže... Já to možno tak ukončím takovou faktom, že vlastně Choupo-Moting berie skoro 140 tisíc eur týždeně. Mm-hmm. To je prostě jakože fakt úlet. No a aby sme sa nejako už poli teda na tú ďalšiu časť podcastu, Luky, tak tvoje nejaké očakávania od Bayernu Mníchov, možno vzhľadom na Ligu majstrov a na to, čo ich čaká teda najbližšie, my tu určite budeme ešte s Vojtom nahrávať minimálne teda do konca sezóny asi nejaké dva podcasty, tak aby sme sa mali od čoho odpichnúť, tak čo možno očakávaš od Tuchela, od toho, čo sa bude deť v Lige majstrov a celkovo od Bayernu? Jo, ako očakávam, že Bayern vyhraje Ligu, ať už tu bude s Tuchelem nebo s niekým iným. Ale očekávám, že jako vyhrajou ligu a v Lize mistrů nevím, no, jako to asi těžko typuje, jakože asi netypl bych si úplně, že vyhrajou, ale podle mě v klidu vyhrát můžou, ta Liga mistrů je někdy v tomhle jako fakt random, no. Takže ale ligu si myslím, že vyhrajou i kdyby to mělo být jako s jiným trenérem. Mm-hmm. Vojta, tvoje nějaké také prianie tentokrát do toho boja január, február, Liga mistrů? Prianě by asi bylo, že bychom začali hrát fotbal hezky a vyhráli jsme Ligu mistrů, tak bych si přál, no. A ať už to bude s Tomasem Tuchelem, nebo to bude s Hansi Flickem, nebo Xabi Alonsem, to mi je jedno. Chci vidět Bayern, který mě bude bavit a který budu rád koukat na něj a přál bych si samozřejmě tu Ligu mistrů za druhou stranu, za nějakou už tu dobu, protože on už asi jako, jsou to 4 roky od toho roku 2020, když se to nezdá. Yes, to je hodně dlouho. Mm-hmm. Ty krávo. A na klub jako Bayern, který má vlastně ty jako hráče, který má, tak si myslím, že jsme na to měli to vyhrát, jako, no, nebo máme s tím týmem. Mm-hmm. Yes. My čekáme už 16 rokov. Já to. Mm-hmm. No, každý rok potom už je bolestivý to čekání, viď? No právě, ty už jej neočekáváš, to je dobrý. No jasně, no, to vlastně už může padnout jenom překvapení, viď? No jasně. To je prvná, tak. By si musel být v 8 finále. To nemohl podat nějaký základ na druhou stranu. Asi. Takže jdeme na hero čas podcastu, kde se teda budeme ještě bavit o tom, co se vlastně děje v Bayerně, o tom, co se nestalo, co se stane, o budoucnosti De Lichta, budoucnosti Millera. Máme tu kontrakty, které budou tak trošku navezovat právě na to tam, kde jsme skončili, a to jsou ty možná podat nezmyslné platy Bayernu Mníchov. Veľa hráčom končí kontrakt, či už je to teda
neviem, Thomas Miller roku 2025, vieme, ten predĺžil, OK, ale Kimmich, Sané, Alfonso Davies sú také mená, ktoré určite stoja za zmienku, takže ideme na Hero. Luky, môžeš to prevziať. Yes, yes. Děkujem Vojtovi, že dorazil, děkujem vám, že jste koukali. No a jdeme na Hero Hero, kde Vlko píše články, streamujeme zápasy a je to tam jízda, Discord, velká věc. Takže tak, to je asi všechno, mějte se krásně a vidíme se na Hero Hero. Mějte se, zdarec. A potom mě jako překvapuje vlastně to, že ten Tuchel nějakým způsobem pořád tak na sílu, nebo na sílu ne, ale tak hodně preferuje tu dvojici Kim a Upa, i když mám oba dva jako taky rád, tak si myslím, že minimálně Upamecano nemá jako o hodně větší, nevím jak teď říct, právo hrát v tom základu, než má De Ligt, aspoň podle výkonu teda z zápasu, jo? Nedokážu říct jako v tréninku, ale De Ligt prostě s Upamecánem, když je porovnám, a i s tím Kimem, jo, já si myslím, že De Ligt je úplně na stejně dobrý úrovni jako oni dva, a to si myslím, že spíš Upamecano má teda třeba u neutrálních fanoušků, který nefaní Bayernu, horší o hodně pověst tím, že prostě dělá ty hrubky, který dělá, což bohužel se mu občas stane. Ale pokud je odpověď ne, tak s tím nemám vůbec žádný problém a jednoznačně bych taky upřednostnil Musialu před Millerem, protože prostě koukáš do budoucna, no, jakože Miller ten pravděpodobně, možná když si jakoby uspokojí z pozicí náhradníka, tak třeba ještě prodlouží ten kontrakt, to nevíme, že jo.